tebe štěstí? Co je pro mě štěstí? To by mě zajímalo. Kolik těch mužů od toho března bylo? Tak třeba 3-4. Neměl jsi méně žen než já mužů, Sandy? No to jo. Ne, podle to mě jo. Jsme vyrovnaný. Modlíme se za sebe a věříme Bohu prostě, že opravdu máme být spolu. Že nám Bůh vybral toho partnera. Já mám pocit, že on je jakoby první chlap v mém životě. Jedno tričko, že se mám o koho opřít. Druhý tričko. A někde možná i třetí tričko. Když chceš mít dokonalý sexuální život, tak je fajn prostě mít různý typy milenců. Tak co nám to tady naskočilo za první minutky? Já prostě bych chtěla, aby ten můj vyvolený patřil jenom mně, abych se s ním opravdu nechtěla dělat. Lásky je tolik, kolik potřebuješ. Co ještě je štěstí podle tebe? Že po mně jedou všechny holky ve škole.